vidíme tady plejádu velkých jmen, tolik mistrů světa, kolik tady dnes uvidíte, to snad neuvidíte v žádném jiném sportu. Já bych poprosil o hudbu a o slavnostní nástup dnešních sportovců. Přivítala zde u nás v Drásově na téhle významné sportovní události. Chtěla bych ze srdce poděkovat organizátorům a pořadatelům, protože zorganizovat takhle velkou sportovní akci není jednoduché a jak všichni vidíme, zhostili se toho s velkou ctí. Takže já bych strašně ráda popřála sportovcům vrcholné sportovní výkony, a ráda bych popřála všem, co jste nás dneska v Drásově navštívili, úžasné sportovní zážitky a ať se vám Drásově líbí a rádi se k nám vracíte. Děkuji. Já děkuji paní starostce a teď bych poprosila ředitelku soutěže, paní Alenu Pokornou, taky o pár slov. Milí sportovní přátelé, já vás tady jménem té Sokol Horní Hřbice a město Drásové také samozřejmě vítám. Přeju vám mnoho sportovních zážitků, závodníků, hlavně úspěchů a doufám, že zvítězí nasazení a vůle pro vítězství. Takže sportu zdar a těšíme se všichni na vaše výkony a divákům slibujeme krásné zážitky po celé dopoledne a odpoledne. To považuji ze svého hlediska a samozřejmě dalších organizátorů, kterým moc děkujeme za soutěž, za zahájení. No a teď bych poprosil o to úplně poslední úvodní slovo. Máme tady legendu, asi úplně největší. Máme tady 20-násobného vítěze mistrovství světa, pana Jindřicha Pospíšila. Vážení sportovní přátelé, vážení sportovci, vážené sportovkyně, na mě zbývá už ta jedna z nejdůležitějších věcí, a to jménem Českého svazu cyklistiky jsem byl pověřen otevřít mistrovství České republiky 2012 zde v Drásově. Přeji vám hodně štěstí. Já děkuji panu Pospíšilovi. Zbývá ještě představit jednoho člověka, kterého doufám snad dnes nebudeme potřebovat, a to je speciální zdravotní sestra paní Zdeňka Sajdlová.